Dneska ti ukážu, jak si uvařit naprosto skvělou falešnou drožkovou polévku z hlívy ústřičné. Tato polévka to je prostě základ, který by měl každý zimní houbař alespoň jednou za tu sezónu uvařit. Já tady kromě hlívy mám také máslo, cibuli, hladkou mouku, otřený česnek a koření, bobkový list, majoránku, červenou papriku, sůl a pepř a trochu drceného kmínu. Do hrnce dávám asi Lžíci a půl másla přidávám nadrobno nakrájenou cibuli. No a s tím, co se bude uh, opékat, tak si připravím ty hlívy. Ty jsou očištěné, ale je třeba jim odřezat tuhé nohy a potom ty klobouky natrhám na takové tenké plátky, aby co nejvíce připomínaly ty držtky. Když je natrháno, tak přidávám do hrnce a nechám krátce zase opékat. Promíchám to s tou cibulkou. No a potom, když je lehce opečeno, tak přidávám koření, tedy tu mletou papriku, kmín, majoránku, sůl, pepř. No a to všechno ještě zase hladkou moukou, asi lžíci a půl a přidávám ještě lžíci másla. Všechno to promíchám, nechám asi minutu opékat a ono se to krásně rozvoní a vytvoří to takový fakt dobrý základ pro tu polévku. Potom vemu nějaký ten vývar, můžete použít hovězí, kuřecí, já mám dneska zalaninový a dávám zhruba 650 až 700 ml, tak nějak mi to vždycky vyjde. No a nesmím zapomenout ani na utřený česnek, mám tady hned dva stroužky a všechno potom nechám krásně provařit. Bude to trvat zhruba 12 až 13 minut a polévka je hotová. Je to můj oblíbený recept, protože na něm není nic těžkého, zvládne ho úplně každý a všem chutná. Takže pokud je ještě nějaký ten recept na falešnou držkovou zhlívy nemáte, tak doporučuji tento vyzkoušet. A pak mi dejte vědět do komentářů, jak vám moje falešná držková zhlívy hlívy ústřičné chutnala. Všechny mé recepty najdete v mé houbové kuchařce Šumavská houbička v kuchyni, která je ke koupi na www.šumavskahoubička.cz.